Anima a animus Jungovy archetypy. Karl Gustav Jung, významný průkopník psychologie, se ponořil do hlubiny lidské psychiky a odhalil vrstvy nevědomého materiálu, který utváří naše myšlenky, emoce a chování. Mezi jeho zásadní přínos patří koncept Anima a Animus, archetypální reprezentace ženského a mužského principu které existují v každém jedinci. Jungovo zkoumání těchto archetypů bylo silně ovlivněno jeho hlubokým zájmem o východní filozofii, zejména o hinduismus a jogu. Ve skutečnosti tyto archetypy zpočátku označoval jako Šíva a šakti, přičemž se inspiroval bohatou symbolikou a moudrostí východu. Anima a animus představují komplementární aspekty psychiky a odrážejí souhru duality, kterou se nalézt ve východních i západních tradicích. Ve východní filozofii jsou principy mužského, ženského a vědomí, energie symbolicky znázorňovány v různých podobách, například yin a yang v taoismu nebo spojení Shiva-Shakti v tantře. Podobně i Jung rozpoznal symbolickou povahu těchto archetypů a zdůrazňoval jejich hluboký vliv na psychický vývoj, chování a duchovní růst jedince. Cílem této eseje je proskoumat psychologický koncept anima a animus, osvětlit Jungovou inspiraci hinduismem a jogou a původní spojení těchto archetypů se Šivou a šaktí. Pronikneme do principu symbolického zobrazení a proskoumáme, jak dualita mužského, ženského, vědomí a energie, nebo vědomí a nevědomí, nachází odraz jak ve východních tradicích, tak v západních psychologických přístupech. A tím, že se ponoříme do této integrace archetypů v sobě samých, můžeme získat cený vhled do svého vnitřního světa a vydáme se tak na cestu sebepoznání a transformace. Stručný přehled přínosu Karla Gustava Junga pro moderní psychologii. Karl Gustav Jung, švýcarský psychiatr a psychoanalytik, významně přispěl k rozvoji psychologie a rozšířil naše chápání lidské mysli a psychiky. Jungovy myšlenky, často označované jako analytická psychologie, přesahovaly tradiční psychoanalytické teorie jeho současníka Sigmunda Freuda. Zde jenom pro ilustraci stručný přehled některých významných Jungových příspěvků. Koncept kolektivního nevědomí. Jung předložil návrh existence kolektivního nevědomí, hluboké vrstvy psychiky, která obsahuje sdílené univerzální zkušenosti a symboly. Domníval se, že toto kolektivní nevědomí utváří naše chování, emoce a sny a je vyjádřeno prostřednictvím archetypů. Včetně těch, které nazýval Anima a Animus. Archetypy a proces individuace. Jung zavedl pojem archetypů, univerzálních vzorců nebo symbolů, které existují v kolektivním nevědomí. Tyto archetypy, jako je stín, persona, úplné bytostné já, Anima, Animus a další, ovlivňují naše myšlení, naše přesvědčení a chování. Jung chápal individuaci jako proces integrace těchto nevědomých prvků s cílem dosáhnout celistvosti a osobního růstu. Psychologické typy a z briggsův indikátor typů Jungova práce o osobnostních typech položila základ pro vývoj z Brixova indikátoru typů, Učil čtyři základní psychologické funkce – myšlení, cítění, vnímání a intuici a dva typy postojů – introverze a extroverze, které vytvořily základ pro pochopení individuálních rozdílů osobnosti. Analýza snů a symbolika Jung zdůrazňoval význam snů jako cesty do nevědomí, Vyvinul metody analýzy snů, zkoumal symbolický význam snových obrazů a jejich vztah k psychice a osobnímu rozvoji jedince. Aktivní představivost a tvůrčí vyjádření Jung rozpoznal význam tvůrčího vyjadřování a aktivní imaginace jako nástrojů pro sebepoznání a psychologické uzdravení podporoval jedince, aby se věnovali uměleckým činnostem, jako je malování, psaní a sochařství, jako prostředku zkoumání svého vnitřního světa a usnadnění osobního růstu. Integrace východních filozofií Jungův zájem o východní filozofie, zejména o hinduismus a jogu, měl na jeho práci hluboký vliv. Pojmy z těchto tradic, jako jsou archetypy Shiva a Shakti a princip duality, začlenil do svých psychologických teorií, čímž překlenul propast mezi východní a západní perspektivou. Jungovy zásluhy v oblasti psychologie mají trvalý dopad a formují naše chápání lidské psychiky, významu nevědomé mysli a snahy o sebepoznání a individuaci. Jeho teorie stále inspirují a ovlivňují různé terapeutické přístupy a obory studia a nabízejí cené poznatky o složitosti lidské povahy a cestě k psychickému zdraví a pohodě. Pojmy anima a animus a jejich význam Pojem anima a animus, které zavedl Carl Gustav Jung, představuje ženský a mužský aspekt lidské psychiky. Tyto archetypy existují v každém jedinci bez ohledu na biologické pohlaví a hrají významnou roli při utváření našeho psychického vývoje a chování. Pochopení principů Anima a Animus je klíčové pro získání vhledu do složité souhry mezi naším vědomým a nevědomým já. Archetyp Anima stělesňuje ženské vlastnosti v mužské psychice. Představuje nevědomé ženské vlastnosti, jako je citlivost, emocionalita, intuice a tvořivost. Podobně archetyp Animus představuje mužské vlastnosti v ženské psychice, včetně asertivity racionality, logiky a ctižádosti. Jung zdůrazňoval, že tyto archetypy nejsou pouhými stereotypy nebo gendrovými rolemi, ale spíše komplexními symboly, které odrážejí základní energie a možnosti nevědomí. Anima a animu slouží jako prostředníci mezi vědomou a nevědomou sférou. Ovlivňují naše vnímání, postoje a vztahy. Jsou-li harmonicky integrovány, Přispívají k pocitu psychické rovnováhy a celistvosti. Pokud jsou však nedostatečně rozvinuté nebo potlačené, mohou se projevit jako psychická nerovnováha, projekce do druhých nebo neschopnost zdravě navázat vztah s opačným pohlavím. Zkoumání a integrace archetypů Anima-Animus má hluboký dopad na osobní růst a vztahy. Rozpoznání a uznání těchto nevědomých aspektů umožňuje hlubší pochopení sebe sama i druhých. Otevírá dveře k sebereflexi, většímu sebeuvědomění a potenciálu k rozšíření vědomí. Přijetím vlastností, které představuje anima animus, mohou jednotlivci získat přístup k širšímu rozsahu lidského potenciálu a nalézt ve svém životě větší rovnováhu a autenticitu. Archetypy anima animus mají navíc duchovní význam. Představují spojení s širším kolektivním nevědomím, překračují osobní identitu a napojují se na univerzální lidské zkušenosti. Díky práci s archetypy anima a animus se jednotlivci vydávají na cestu sebepoznání, konfrontují se s vlastním nitrem a přijímají vícerozměrnou povahu psychiky. A jak se projevuje tak nedostatečně vyvinutý animus u ženy? Závislost. Nedostatečně vyvinutý animus může mít za následek sklon k nadměrné závislosti na druhých a snahu o vnější potvrzení a vedení. To může vést k nedostatku asertivity a samostatnosti v rozhodování, kdy se spoléhá na druhé, že definují její identitu a činí důležitá rozhodnutí. Nedostatek sebedůvěry že nás nedostatečně vyvinutým animem může mít problémy se sebedůvěrou a sebeúctou. Může pochybovat o svých schopnostech, bagatelizovat své úspěchy a cítit se nejistě při vyjadřování svých názorů nebo přání. To může samozřejmě bránit jejímu osobnímu i profesnímu růstu. Emocionální nestálost Nedostatečně vyvinutý animus může přispívat k emoční nestálosti a výkyvům nálad, Nevyřešené vnitřní konflikty a nedostatečná citová integrace mohou mít za následek nepředvídatelné citové reakce, což stěžuje udržování stálých vztahů. Obtíže při stanovování hranic. S nedostatečně vyvinutým animem může být pro ženu obtížné stanovit a udržet zdravé hranice. Může mít sklon k přílišné vstřícnosti, zanedbávání vlastních potřeb a obětování osobních hranic ve prospěch druhých nedostatek asertivity a nezávislosti. Nedostatečně vyvinutý animus může vést ke sníženému smyslu pro asertivitu a nezávislost. Žena může mít potíže s vyjadřováním svých názorů, prosazováním svých potřeb a sebevědomým rozhodováním. To může vést k závislosti na vedení druhých a k omezenému pocitu osobní autonomie. Odtržení od logického myšlení Archetyp Anima zahrnuje logické myšlení a schopnost řešit problémy. Pokud je nedostatečně rozvinutý, může u ženy dojít k odpojení od těchto aspektů a žena se více spoléhá na emoce a intuici. To může bránit její schopnosti přistupovat k situacím analyticky a činit racionální rozhodnutí. Obtíže s přijetím nezávislosti a kariérní úsilí. Nedostatečně vyvinutý animus se může projevit jako váhání nebo potíže při prosazování nezávislosti a budování kariéry. Žena může čelit vnitřním konfliktům kolem prosazování svých profesních ambicí a může mít potíže s nalezením rovnováhy mezi osobními a profesními rolemi. Naopak k jiným věcem povede nedostatečně vyvinutá anima u muže. Emocionální odloučení, Nedostatečně rozvinutá anima může vést k výraznému odpojení od emocí a omezenému emočnímu rozsahu. Muž může mít potíže s identifikací, vyjádřením a pochopením vlastních pocitů, což může bránit jeho schopnosti hluboce se spojit s druhým na emocionální úrovni. Obtíže při navazování intimních vztahů S nedostatečně vyvinutou animou může mít muž potíže s navazováním intimních a smysluplných vztahů, Může mít potíže vcítit se do druhých, porozumět jejich emocím a vyjádřit zranitelnost, což vede k pocitu citového odstupu a problémům při navazování hlubokých vztahů. Stereotypní maskulinita Nedostatečně rozvinutá anima může přispívat k zastávání stereotypního mužského chování a postojů. Muž může projevovat nadměrný důraz na agresi, dominanci a soutěživost a zároveň potlačovat vlastnosti, jako je empatie, péče a citlivost. Nedostatek tvořivosti a představivosti. Archetyp anima je úzce spojen s tvořivostí, představivostí a přístupem k hlubším vrstvám nevědomí. Při nedostatečném rozvoji může člověk pocitovat omezený smysl pro tvořivost a může mít potíže s využitím svého imaginativního potenciálu, což vede k rigidnějšímu a konvenčnějšímu myšlení. Jednostrané perspektivy. Nedostatečně rozvinutá anima může vést k jednostranným perspektivám a omezenému chápání světa. Člověk může mít sklon k černobílému myšlení, chybí mu schopnost vidět odstíny šedi a nebo zvažovat alternativní úhly pohledu, což může bránit jeho osobnímu růstu a rozvoji vyváženějších perspektiv. Neschopnost ocenit krásu a estetiku Archetyp anima je spojen s oceňováním krásy, estetiky a umění, při nedostatečném rozvoji může mít člověk potíže se spojením a oceněním těchto aspektů života, což má za následek sníženou schopnost zabývat se uměním, hudbou, přírodou a dalšími formami krásy. Nedostatek sebereflexe a introspekce Nedostatečně vyvinutá anima může přispívat k nedostatku sebereflexe a introspekce. Člověk může mít omezený vhled do vlastních myšlenek, motivací a vnitřního světa. Což stěžuje zapojení do sebepoznávání a osobního růstu. Koncept Anima a Animus je základním aspektem Jungovské psychologie. Tyto archetypy představují ženský a mužský aspekt v každém jedinci a ovlivňují náš psychologický vývoj, chování i vztahy. Rozpoznání a integrace těchto archetypů je zásadní pro dosažení psychologické celistvosti rozšíření vědomí a nastoupení na cestu hlubokého sebepoznání.